Bu, bu, bu dneska se budeme bát. Dneska si totiž zahrajeme do... Tours. No. Nevím, jak se to vyslovuje, prostě nějakou hororovku. Kdyby kdy tohleto video vidíte, tak asi má být prej Halloween. Halloween začíná 31. října a máme momentálně 12. října, takže... počkej, 31. října je čtvrtek, vy to vidíte, tohle video vychází, jo, takže to vidíte před uh, Halloweenem, takže pohoda. No a dneska si zahrajeme do... Já už to nebudu vyslovat. Prostě nějakou hororovku, jo, já hororovky nemám rád, nemám rád ani hororový filmy, seriály, prostě se bojím. Ale jelikož je to dneska speciál, halloweenský, takže proč si to nezahrát, že proč se nebát? Takže jdeme na to, jdeme si to zahrát, uvidíme, jestli se dneska peru nebo ne. OK, dostali jsme tu nějaký. Ehm, uh, warning, nějaký upozornění, že to budou jumpscary, krev, démoni, do, no, do prdele. Je to od 13 plus let, jo, takže si myslím, že ještě jsem na tom doře. Jo, kdo je nějaký, kdo mu vadí prostě blikající věci, tak ať se na to nekouká. No do prdele, ono to je 3D, ty krása, no, tak to se budu bát Ty vole, už, ta, už, jsme tady. OK, máme tu New Game Update Shop Quit, tak asi dáme New Game, to je jasný. Hele, jsem tu, společně s lidma, aspoň si nebudu bát sám. Co je tady, to jako mám jít někam asi půjdu sem. Už není cesta zpět, už není, už není a musím to prostě dát. Pane bože, tak to se bude loudovat teda dlouho. Dobrý, dostali jsme tu další varování, jdeme teda už po dlouhý době, docela se to loudovalo dlouho. Oh my god, a už jsme tady, no do perčic. No to jsme v prdeli. Když jsme asi tady dostali tunu varování, tak si myslím, že tohle bude asi extrémní. No dobrý, no ale co mám teď by dělat? Tak mám jít třeba sem, nebo nebo něco, já fakt nevím. Oh shit, nějaký zvuky, dobrý. To asi něco co vrčí. Tu máme nějaký pytle, no noviny. A... Oh, vidíte to? Tam někdo stojí. Ty vole, ty vole. Ještě, že to netočím ty vole v noci, to bych sem se úplně posral. Halo, je to, je tu... Kam si to na mě vybafne, já se poseru. Ho, oh, oh, to zmizelo, kam to zmizelo? Hoho, oh. Máme tu nějaký cinematek, nebo co to? What does that mean? Kam co to je za zvuk? A, to byl nějaký prolog, nebo jakoby úvod do toho. Nasrazilo nějaký auto, ty vole. No a teď toto vypadá ještě už než předtím. Kde to sakra jsme? Jako nás ta postava srazila a teď jsme uh, v domu u něho, nebo nevím. Každopádně můžeme otevřít dveře. Dobrý den, tady máme, ty vole, tam já nechci jít. Uh, oh, oh. Ty vole, v kůrník, já se lekl i pitomý oblesku. Každopádně vůbec nevím, co mám jakoby dělat. Jestli mám něco najít nebo... To je kočka? To je kočka. Aha, sem ještě nemůžu jít, OK. No ale tady nikde nemám vysvětlený, co mám dělat, jakoby. Ale koukám, že asi nic na ní v šuplíkách. Tak to otevřeme všechno, jestli třeba tady něco nebude, ale koukám, že asi ne. A hele, klíč, máme klíč. Máme nějaký klíč, vůbec nevím od čeho. Každopádně tady asi nemůžu nic dělat s tím klíčem, protože tu nejsou žádné dveře a tady mě to asi nepustí. Jasně, no, nepustí, takže my musíme ty vole to si mi ale vůbec nechce. Já jsem strašný strašpitel, jako při tady těch hrách, já to jenom sleduju a nehraju to, jo, takže jdeme tam. Jestli mě na mě něco vybavne, já se fakt pustím. Ty vole. Sem taky nemůžu jít, tak ty vole. Tady furt něco bliká, kámo, co to je? Jo, to je asi světlo, dobrá. My můžeme jít sem, OK, tak jdeme sem. Oh no, oh no, nějaký zvuky. A ah, sakra. Oh, to byl asi blesk. Já to zavřu. Já to zavřu. Já tam nechci jít, já tam nechci jít. Tady vypadá, že nic nemůžeme dělat a rozsvítit? Ne, teď jsem to zasnul. To je proč jsem si vybral tak extrémní hororovku, ty kráso. No nezbývá mi nic jiného, než se tam jít podívat, co se mi vůbec nechce. Halo? Je tu někdo? Je tu někdo? Asi ne? Asi dobrý? Tady jsou nějaký dveře asi ven, tam asi nemůžeme jít. Takže to asi vidím tak, že my musíme asi nahoru, protože sem nemůžeme jít. Takže by se nám vodemklo tam, to já tam nechci, tam někdo bude, tam někdo na mě vybavne, ty kráso. Škoda, že tu nemám nějakého kolegu, jako bylo v tom lobby, ty jo, jsem se aspoň míň bál, ale sám to má jakoby takový jiný efekt, takový pořádný, jo. Takže jdeme kouknout nahoru, jestli tu někdo je. Ne. Mám jít zpátky do mýho pokoje. OK, tak jdeme zpátky do mýho pokoje. Aha, takže my jsme sem přišli kvůli tomu, aby jsme našli nějaký diář, prostě nějaký zápisníček nebo něco takového. A jak nás někdo srazil, tak jsme ztratili paměť a nevíme, kam jsme ho dali. Takže my musíme tady najít ten diář. V těch šuplíkách asi nic nebude, jelikož tam už jsem to prohledával. Takže jdeme najít náš diář, který nevíme, kam jsme dali. Tohle fakt jako můžu už sem, sem ještě nemůžu ty proč? Takže jako mi chceš říct, že musíme jako zpátky dolů, mě se tam nechce. Jako máme furt nějaký klíč, ale vůbec nevím od čeho jo, takže... Jo, as a a? A, už sem už můžeme jít, OK, OK. Ty vole, ty vole. Pane bože, co to je? Kam to letí? Nech mě bejt, co to je? Kámo, mě se tady, já to nechci hrát. Já to nechci hrát. Já chci pryč. Já, já to nechci bejt, nechci tu bejt, nechci, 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 nechci. Já tam nechci do mi, ty kráso. Ale asi budeme muset, takže asi tam jdeme. Nic nevidím, nic nevidím. Uh, rozsviť, yes. Ho. Oh, už to tu není. Kam to zmizelo? Pane bože. Jo, klíč potřebujeme, tak to máme, to máme. Yes, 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 yes. Ale on je tam fakt tma, já nic nevidím. Oh my god, tady se mi to vůbec nelíbí. Co je Tohle to sakra tape is needed. Aha, takže my to musíme opravit. Ale kde se ženu to, ten tape? Podle mě asi tamhle. Tohle jako nevypadá vůbec jako Roblox Hororovka, ale jako nějaká jiná hra. Ale věřte mi, je to Roblox Hororovka. I tam nechce. Mně se tam nechce, ale my tam musíme. A, ah, to jsou schodiště dolů. Aha. No, to je sklep, to je sklep. Já nechci do sklepa. To vím, že ve sklepě vždycky jsou ty. Ty bubáci, jo, takže... Ale asi tam musíme jít. Asi tam musíme jít. Jdu tam. Ho! Co to je? Co, co? Co to je? Kůňa, ne, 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 ne. Já nic nevidím. Nic nevidím. Jsem v prdeli. Nic nevidím. Pomoc, pomoc. Pomoc. Já mám mít prej to tu svítilnu, ale já nevím, jak se jakoby dává. A, ah, f Fkem. Jo, no, tohle ještě víc hororovější ty krás. Já se vždycky teď budu bát, jestli že je něco za mnou ty krásy. To je nejčastější jumpscare, že vy se otočíte a něco na vás. To je rumký. Máme nějaký rumký ty jo. Kámo, to je to strašně velký ty krásy. Co mám dělat? Jasně, najít ten diář, ale co pak? Tady fakt nevypadá, že byl nějaký diář, ty jo. Že bychom ho dávali sem do sklepa, proč do sklepa. Klepa. Kámo, to je strašně velký, strašně. Podle mě už jsem to všechno celý prolít, ale my máme nějaké rumky, takže nějaký dveře zase kneme. Takže nemáme jít jakoby, nemáme jít zase nahoru třeba. Ani asi pojistky nemůžu nahodit, tyjo, to je špatný, tyjo. Nic, asi budeme muset jít zpátky nahoru, což tady se furt svítí, to je dobrý. Ale my jsme dostali v nějakej... Uh, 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 ty vole, ty vole, uh, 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 co to je, co to je, co to je, dope co to bylo sakra. Nějaký máme klíč, ale nevím vůbec od čeho, protože tady žádný dveře jinak nebyly, ty jo. Uh, do... Uh, proč tu je napsaný kečupem peklo? Proč, prosím? Chtěl bych se zeptat Jako, že půjdu do pekla, nebo já fakt nevím, ale každopádně já nechci nahoru. Fakt nechci nahoru. To jako nám se možná otevřelo tam, jak jsme nemohli jít nahoře. Ty vole, já tam nechci. Já tam nechci. Doufám, že vás tohle baví, ale mám baterku. A nemám baterku, Nem kde mám baterku, nemám baterku, nemůžu, ty fol. ne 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 ne, já se tu zamknu a budu tady prostě, tady budu v koutě u Kitky a nazar. ne dobře, dělám si srandu, jdeme tam, protože mě tohle absolutně jakoby, ne, my tam fakt můžeme jít, ne, co se děje, co se děje, nic hroznýho, prosím, žádný bu bu bu, oh no, oh no, bu bu bu, bu bu bu, uděláš bu bu bu, nedělej bu bu bu. Jo, ona zavřela dveře, no to je logický, no. My to nemůžeme otevřít, nebo? potřebujeme ten klíč, ne? No jasně. No jasně. Uuu, <hý> <hý> ty vole, si vola. Ha, <hý> Fuj, ty krávo. Ty krávo. Tak, teď jsem se posral. Teď jsem se posral. To jsem asi teda mohl čekat, že na mě vybavne, ale dobrý. Udělá bubu, bubu, bu, je to asi dobrý. Teď neudělá bubu, Teď neudělá bu, bubu, Ne, neudělá bubu, bubu. Oh, no, dobrý, to bylo jenom to. Srdíš do rum. Jako mám prohledat tady to, to, jo. Ty vole, teď jako musím mít tep, ty vole, je hodně velký. Oby docela jsem se posral, no, nebudu kecat. Oh my god, co to tu je? Hele, my můžeme prohledat skříň, nebo co to je. Ve skříni koukám, že asi nic není. Kámo, ty kříže, cože? Evidentně, jako by to nepomohlo, jo, ale doufám, že se aspoň bojíte se mnou, i když ty, jo, vy to máte jednodušší. na, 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 na. na. tam něco je napsaný, tam něco je, co se děje, co se děje, Uh, vidím rozmazaně. Bolí mě hlava, prej. V té hře, jako by ne, jako v reálu. Já vůbec nevím, co se děje. Nechci tam jít do té místnosti, fakt, já tam nechci. Já jsem posraný až za ušima. Fakt, jako, to je neskutečný. Ale já si jsem zjistil, že to, co nás straší, se jmenuje Sophie, ale nevím, proč nás straší a proč tu. Kam co to je? Jo, to je krabice. Dobrý, uh, takže, půjdeme tam, půjdeme tam, nabíháme tam. Nabíháme tam jako páni. Tak, nabíjeme tam jako páni. Pojďme, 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 je tu něco? Je tu nějaký bububu? -bu -bu? Je tu help, pomoc, OK, chce asi někdo pomoct, ale nie, není tu nic, dobrý, máme tu něco v šuplíkách, jo, hele, Tape. a ah, máme tohleto, jasně, takže to potřebujeme na to, aby jsme spravili tamto, že jo, dobrý, Jo, oh, ty vole, ty krávo, já jsem si říkal, proč je tu tma, ty vole, do prkůrník šopa já se já dostanu asi mrtvici. Jak neustoupím, jak neustoupím ty vole, ustoup já, a co tam je za těma dveřma? Oh my god, já to nechci hrát, já to nechci hrát ty vole, já se fakt bojím. Ne kece, já nebojím se, jsem, uh, jsem, uuu, do prda. Tady velká tma tady velká tma, já nechci tmu. Mám úplně husinu, já vím, že to nevidíte, já vidím to samozřejmě jenom já, ale já mám úplně husinu, úplně husinu mám jako. Já vím, že něk ty vole, teď mě zase něco vybavne, já už to vidím. Já mám nechci jít dolů, já vím, že tam zase něco bude, zase tam něco bude, zase mě něco vybavné. nechci tam, nechci tam, ale jdu tam, du tam, du tam, du tam, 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 jsem tu, jsem tu, jsem tu, jsem tu, jsem tu. dáme to tam, dáme to tam, opravíme to. Cože? Jo, počkej, my to musíme mít vlastně v ruce. OK, dali jsme to tam. Dali jsme to tam. Hele, tady něco je. Oh no. My teď konc vlastně musíme jít spát. Uh, musíme jít spát, což znamená, že musíme jít nahoru a jít do, naší, do, na, do, našeho pokoje a tam jít spát, ale po cestě, já mám 100%, já vím stoprocentně, že po cestě, jak tam půjdeme, tak se něco stane, to vím. No tak jdeme no, ty vole, tak to se vůbec třeba netěším. Jej spí, vyspat, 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 spíme, spíme, je to dobrý, spíme. Oh my god, co to je, co to je za zvuk, oh my god, oh my god. Ne, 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 To se mi vůbec nelíbí ty zvuky. Kamo, co to je, za zvuky, fuj. Vydejte mi konec, prosím. Kam kde to jsem? Kde to jsem? To není konec, ještě jsi... do prdele. Tak tohle se mi vůbec nelíbí. Vůbec. Prostě jdeme dopředu. Prostě jde... Oh, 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 co to by... Co, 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 co to bylo? Follow the thing. Já nechci ale... A nechci pronásledovat, ale... Prosím, dejte mi cokoliv jiného, než pronásledovat tu věc, kámo, proč bych ji pronásledoval prostě? To je konec. To je konec, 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 .to je konec, .to je konec. Já ani nevím kam mám jít, já nic nevidím reálně. Asi budu se řídit podle těch novin, to je asi správný rozhodnutí. A teď nic, úplně fakt nic nevidím kámo. Já nevím co se tu děje. Oh, Co to bylo? Oh, jsem? Je to jsem, no všechno je špatně kámo, úplně všechno. Jaký radio kámo, co to meleš vole, co mám dělat. Aha, takže vlastně to znamená, že ta Sufi, co nás teď jakoby straší. Tak, oh no, tak si trošku pohrála vlastně s našima rodičema. Já mám vůbec třeba nevím, co se tady absolutně děje, fakt jako, nevím, nevím. WTF, jaký pařáty máme ty vole. Jsme nějaká, nějaká baculička, baculík nebo co, já vůbec nevím, jestli jsme chlap nebo ženská. Ale by. Akoby... Dobrý pracůry máme. Ne, kámo, nepotřebuješ najít toho víc. Já si myslím, že tady to stačí. Jako určitě, pokud se vám hororovky tady u mě líbí, dejte to vědět do komentářů, jestli tady bude u tohle videa úspěch, na to tím klidně něco dalšího, A to bude muset mít jako kůrně velký úspěch, aby jsem něco natočil další, nějakou, nějakou další hororovku, protože P při tady tom úplně mi uh, nedělá se dobře, jo, prostě jsem posranej. Pokud byste třeba chtěli, abych tohleto dohrál nebo si zahrál nějakou další hororovku, tak dejte tu like, odběr, uvidím, jestli něco dalšího natočím, jak bude mít tohle video úspěch, uvidíme. Záleží jen a je na vás a já se jdu teď asi vole, as vymeditovat nebo já nevím, prostě se uklidnit, protože vole, mám teď asi tisíc. A taky bych chtěl všem členům tohle kanálu, speciálně Fly Android, je za jeho neskutečnou podporu. Šťastný Halloween nebo tu, dušičky, nebo to se mu nastaví a zatím čus.